Tome, díky, že jsi dorazil tak rychle. Jo, to je jasný, šéfe. Co potřebujete? Víš, že se tu pojede závod? No jasně, Pauli a Sam si vsadili na místní. Mikey Dunn. Přesně tak. Je to hodnej kluk, ale tak trochu ranař a s penězi to moc neumí. Před několika lety mě Mikey požádal o malou půjčku. Potřeboval nové pneumatiky, aby mohl dál závodit v lomu. Já mám rychlá auta rád a docela mě to bavilo. Ale ukázalo se, že Mikey byl skvělou investicí. Ten kluk neprohraje, i kdyby to na trati odchodil. Nakonec těch plechovek přesedal do závodáku a já se na něj tu a tam začal sázet. Za chvíli jsem měl svoje peníze zpět a ještě něco navíc. Jo, sám říkal, že je těžko poražit. To byl. Ve městě už žádnou konkurenci nemá. Ale Ralf tvrdí, že se do závodu přihlásil nějaký Evropan s autákem, co našemu chlapci zmizí v nedohlednu. A co je v sázce? Hodně peněz, ale nejenom našich. Spousta lidí z okolí za mnou chodí pro finanční radu. Všichni se na toho kluka vsadili. Jestli prohraje, bude to pro všechny další černý čtvrtek. Teda s výjimkou Morela. Myslíte, že pro něj dělá? Tím jsem si jistý. A chcete mu něco provést? Nejde ho najít. Morello ho zašívá někde v bezpečí. Krom toho, kdyby teď zmizel, tak by to našim sázkám nepomohlo. Všichni by nadávali, že je závod cinknutý. Co jeho auták? To je přesně ono, Tome. Ralf se z nás hlídačem tratí. V noci tam zajedeš. Káru Evropana si vypůjčíš a zavezeš ji k mechanikům, kteří ji poupraví a vrátíš ji. To by neměl být problém, šéfe. Insieme. Buonasera, Tommy. Allora sono 5. Sei insieme a Cio che è già dietro il balcone. Čau, Tome. Čeká tě velký den, co? Už jsi ten závod někdy viděl? To přece viděl každej. Salieri si od Morela nenechá překazit vítěznou šňůru, ne? To ne, pane. Musí mu dát jasnou zprávu. Takže v noci si ten auták na okruhu vypůjčíme. Kámoš Bobby tam hlídá a za pár drobných ti ukáže, kde stojí a pak se bude dívat jinam, až budeš startovat. Bobby se mi líbí už teď. Jasný. Pak je tu ještě Lucas Bertone. Tu káru mu zavezeš pod Giuliano Bridge. On ji, víš, trochu poladí, ať je ten závod zítra zajímavější. Pak tu káru odvezu zpátky, aby se Bobby mohl přestat dívat jinam. Ale musíš rychle. Bobby mu končí šichta v 12:30 a ten další je debil. Ahoj. Kdyby svoje auta potřeboval uložit někde, kde je nemá kdo vzít, klidně je hoď do garáže. Karlo ji konečně vyklidil. Díky, to je dobrý vědět.
Ty jsi Bobby? Jo, do garáže můžeme ve tvým autě. Je tam pusto. Kdo je Ralfův kámoš, je i můj kámoš. Jestli máš prachy, prosím. Ráno sem všichni naběhnou. Celý město. Pronesou dovnitř kořalku a pak se začnou rvát. Strašný. Ale no tak. Znáš lepší místo, kde si tenhle víkend nabrnknout nějakou paničku? Ani mi nemluv. Já tu zažil věcí. Tak jsme tady. Tady ji máš. Karozelace Series 1929. Nejlepší ve svý třídě. Škoda, že ji musíš zprasit. Jestli tohle uvidějí policajti, tak se budou vyptávat. To rozhodně, když tě chytěj. Zkus si dovízt v jednom kuse, jo? Takže od Bertoneho musím být zpátky v 12:30, než nastoupí ten druhý? Jo, je to debil. Slyšel jsem. Náhodní auto jede nepovolenou rychlostí městem. Dostaňte ho, chlapi. Lepší pokutu už nikdy neudělíte. Pronásledujte ho a zavtěte. Dostaňte ho za mříže. Vypadá to, že jsme ho ztratili v čínské čtvrti. Pokračujte v hledání. Jo, viděli ho. Dostaňte ho, chlapi. Ten chlap uprchl někde v North Parku. Pokračujte v hledání, však on se objeví. Tommy Angel. Lucas Burton. No, není to prostě nádhera? Nemáme moc času. Jo, já se s tím poradím. Vydrž. Ahoj, krásko. Tak fajn, hotovo. Díky, Lukasi. Teď musím zpátky, než to někdo zmerčí. Tak hlavně s citem. Bude trochu divoká. Hele, řekni panu Salierimu, že se mnou může kdykoliv počítat. Dělám pro spoustu lidí, ale s váma vždycky vím, na čem jsem. Šlohnutý i únikový. Káry za slušnou cenu. Teď ještě, aby ten Salieriho chlap zítra vyhrál. Pro dobro nás všech. Jasně. Tak jeď opatrně.
Tak si zpátky, díky bohu. Hotovo. Je z ní slušná rachotina. Fajn, tak padáme pryč. Zítra máme velký den. Sám vylezl z hajzlu a já se modlil, aby u sebe měl kvert. Nebyl jsem si jistý, jestli nám barman dá, co dluží. A jeho 2 synové se stahovali ke mně. Slyšel jsem, jak praskají klouby. Oba měli přes 2 metry a ramena jako hovado. A čím byl ozbrojený? Svým pérem. Přesně tak! Tenhle magor vylez z hajzlu a začal normálně chcát všude kolem. Tak? A to jako nevolal fízli? Ne. Občas se jim prostě stačí předvíst jako blázen. Tome, můžeš na okamžik? Jasně, Franku. Máme tu malý problém. Je šéf v pořádku? No ano, nic takového, ale Mikey Dunn, náš závodník. Včera večer ho pěkně zřídili Morelovi chlapi. Zlomili mu ruku i čelist. Musel do nemocnice. Bože můj. Jo, chudák Mikey. Každopádně ty teď musíš jet místo něj. Co? Cože? Franku, já? Tome, závod odstartuje za půl hodiny. Teď není čas na žádné diskuse. Don chce vyhrát a co je důležitější, chce porazit Morela. A ty jsi nejlepší řidič, kterého máme. Jinak bych s tebou teď nemluvil. Jo. Dobře, Franku. Výborně. Ralf už má auták nachystaný, tak si pospěš na okruh. Z Evropy k nám dorazila velká hvězda. Martin Lichtenberg si odskočil z mezinárodního mistrovství, aby se dnes mohl utkat s námi. A máme tu zprávy přímo z roštu. Místní favorit z Lost Heaven je ze hry venku. Nahradí ho Tommy Angelo. Doufám, že mu spolu se mnou popřejete hodně štěstí. Závodníci se řadí na startu. Všichni jsou nachystaní. Tečka závodníků urácí kupředu, avšak mechanici postek netrší na předí. Lichtenberg má potíže. S jeho vozem není něco v pořádku. Pitomče! Doufejme, že se dnes obejdeme bez zranění. On! Ty hajzle! Do hajzlu! Na chvostu došlo k nepříjemné kolizi a je skutečně velmi nepříjemná. Máme tu už pevně danou první trojku, nebo zazáří ještě někdo další? Do hajzlu! Lichtenbergův konec celý závod skutečně otevřel. Každý cítí šanci na vítězství. Ty hajzle! Byl tvrdý střed. Snad nepůjde o nic vážného. Dnes tu máme výtečný závod. Závodníci předvádějí strhující podívanou. Pitomče! Garcia, Lewis a Kessler se tlačí na přední pozice závodu o pole. Do hajzlu! Angelo předvádí agresivní jízdu. Několik kozů se vytvořilo slušný náskok. Sakra!
a Wilson se propadají dozadu, někam na úroveň Benezera a Angela. Sakra! Bylo hrozivě. Mytonče! To rozchodí. Vedení se ujímá nový závodník Tommy Angelo a nezdá se, že by hodlal polevit. McKellen je ve vedení. Moore je mu v patách. Vyhrát může kdokoliv. Do posledního Do hajzlu! To nevidět bude po všem, přátelé. Co to? Bez Lichtenberga vedení o vedení berou, Tommy Angelo se ujímá vedení. Nováček Tommy Angelo je stále ve vedení. Tohle je velmi těsná bitva o vedení. Závod zdaleka není u konce. Anderson a Garcia na druhém a třetím místě. Oba čekají na chybu Angela. Souboj o první pozici je velmi vyrovnaný. Hele, Tome, tady je náš vítěz. Ahoj, Tome. Chtěl jsem ti poděkovat, že se z toho zhostil. Vsadil jsem na ten závod půlroční nájem. Nebejt tebe, byl by ze mě bezdomovec. Jenom jsem plnil Donovo přání, Lukasi. No, každopádně se ti odvděčím. Stav se za mnou někdy v servisu. Možná splaším něco, co by ti mohlo vynést pár babek. Jasně, díky. Já věděl, že nás nesklameš. Dnes se nám vydělal spoustu peněz a Morello teď bude na ulici týdny sbírat drobáky. Co ten Evropan? Ten už má teď nejspíš betonové obutí. Tady. Vydělal ses do posledního dolaru. Vyraz si někam se svou holkou. Díky, šéfe. Tak pijte, hoši. Máš holku, ne? Nechci, abys to vyhodil za chlasta kurvy. Co? Ne, ale možná koupím něco hezkýho mámě. Hodnej kluk. A teď se běž napít. Gratuluju, hrdino. Měl jsem štěstí, to je celý. No, já si vsadila na toho druhýho, takže pití platíš ty. Tak, teď se můžeš nechat fotit. Díky. A hele, až skončíš se slavením, zkus někde najít Paulího. Je tak spitej, že by ho mohlo přejet i zaparkovaný auto. Jo, jasně. Odvedu ho domů. Paulí a vaši kámoši mi vypili už půlku baru. Už si ho našel? Tak na viděnou zase za rok, přátelé. Areál bude otevřen do 6. Po vyzvání prosím opustíte prostory. Jsi rozenej závodník, Tome. Neviděl jsi někdy Paulího vine? Tvrdil mi, že se jde najíst, aby udržel ten chlast. Ale tak dlouhý kanalo jsem v životě neviděl.
Tobě to šlo tak snadno, Tome. Když tu před 20 lety začínali, většina z závodníků ani nedojela do cíle. Všechno je to v motoru, Ralfe, a jen určuju, kudy jet. Hele, neviděl jsi Paulího? Viděl. Říkal, že má hlad nebo co. Jasně. Tak si to užij. To víš, že jo, Tome. Díky. Congratulazioni, campione. Tahle výhra znamená pro mou dceru další rok na škole, Tome. Pro rodinu Koletů cokoliv. Jo, tak si to užij. Ale postarej se o Paulího, než nadělá ostudu sobě i rodině. Nerad bych, aby ten šéfovi zhořkl. Nic se neboj, Franku. Najdu ho. Policie mě požádala, abych vám připomněl, že prodej a konzumace alkoholu je přísně zakázána. Porušení zákazu bude trestáno zatčením. Děkuji. Skvělej závod, šampion. Naposled, co jsi takhle řezal zatáčky, si měl bouchačku u hlavy. Jako kdyby to dneska bylo jiný. Dokud je naše čtvrť v balíku, tak si v bezpečí. Hele, viděl jsi Paulího? Je na mol. Už chodí jenom bokem. Jo, slyšel jsem. Ty jsi na závodech poprvé? Loni jsem to slyšela burácet až do bytu, ale přímo tady jsem ještě nikdy nebyla. Před setměním nás začnou vyhánět, ale normálně je ignoruj. Tahle party jen tak neskončí. Jak se s ní potom vyladění jelo? Zkoušela mě poslat do zdi, ale já jsem to zvládnul. Neviděl jsi někdy Paulího? Byl tady, je to tak 5 minut. Přišel mi nalitej jako prase. To by odpovídalo. Díky, Lukasi. Rád bych znovu požádal, aby se návštěvníci zdrželi konzumace nepovolených látek. Ať to prosím nedopadne jako loni. Díky bohu, že jsi tady. Jestli v tom ten tvůj kámoš bude pokračovat, ten druhý na něj pošle cajty. Jo, Paulího mejdan asi pomalu skončil. Kráva dělá bů a slepice dělá kvák. Jak dělá pták? To netuším, ale tamhle ten hlídač tě posílá domů. Tak to je debil. Měl bys projevit trochu úcty. To je pravda, ale já tě pošlu domů taky, než začneš objímat asfalt. No jo, no. Tak fajn. Tak pojď, šampion. To se ti vážně povedlo, Tome, celý to závodění. Měl jsem pravdu. Měl jsem pravdu, když jsem tě našel. Víš, co jsem říkal? Co jsi říkal, Pauli? Říkal jsem, tenhle chlap umí řídit, Done Salieri. Tohle je chlap, co umí řídit. A teď jsme tady. Teď jsme tady. Jsme tady a tak to prostě je. Ty mě zahanbuješ, Tome. Podívej se na sebe. Vždyť je sebe závodník. Všichni máme svoje... Víš si dobře, co jsi přišel do rodiny. Ale víš, proč to máš tak jednoduchý? Protože tě já se samým chráníme. Takhle je to? Nemáš tušení, jaký to je. Když si tě Don zavolá, začnou se ti honit hlavou věci. Co já provedl za svinstva, Tome?
Všichni jsme v tom společně. Když mi Don o něco řekne, udělám to. Stejně jako ty. Ty jsi jako já. Nedokážeš jen tak vypnout, vypustit to jako sám. Odejít domů za kým on to vlastně kurva chodí? Pauli, jsi na sračky. Radši už drž zobák pro svoje vlastní dobro. Jo, máš pravdu. Máš pravdu. Tome, chci nějakou buchtu. No, tak s tím ti dneska nepomůžu. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě do Blue Tropics. Já ti nevím. Měl bych tě vzít domů. Na most. Vezmi to přes most na ostrov. Vezmi mě za holkama. Vezmi mě za těma fešandama. Já ti ani nevím. Domů by to bylo rozumnější. Jo, teď se mi to líbí. Měl bys ty paničky vidět, Tome. To radši nechám na tobě, Pauli. Budeš mi muset říct, kam to sakra vlastně jedu. Ty to tam neznáš? To nevím. Je tam modrá cedule. To budu potřebovat víc. Je tam modrá cedule s nápisem Blue Tropics. A je to u doku. To mi došlo. Tak se koukni třeba na mapu. Cože? Ty jsi mě odvezl domů? Možná to je dobrý nápad. Jo. Ty se asi... Sladký sny, tvrďáku. Já asi... Není mi moc dobře.